navážu, tak máte mít kameru a ne takhle tajně telefon, jako to není tajně. Já nemám tajně. Je to takhle tajně, když to je tajně. Tajně je, že není tajně, tak se drží takhle, že jo? Tak je tajně. Já točím trošku. Vy jste mi dovolili kopnout do diktátora, já mám jiné řešení. Já mám řešení krála. Já chci robit evropskou monarchiu, nebo je aj pozitivní diktátor, volá se osvětěný monarcha. Thank you.